Tottenhamu. Tohle jsou 55. noviny. Tak na zdraví. Na internetu se objevily spekulace, že DC chystá další restart. Proti tomu se ostře ohradil Jim Lee a tweetoval, teď budu citovat, přestaňte s těmi misinformacemi. Děkuji a mějte hezký víkend. No a Scott Snyder v tom podpořil i prostým a jednoduchým, jak řekl Jim. Takže asi restart nebude. No a my uděláme krásný náš oblíbený oslý můstek zpátky k Jimovi Lee, který bude kreslit variant cover k Justice League číslo 1. Takže až za ním půjdete na Prákon, kde se za podpisy platit nebude a fronty tam taky nebudou, tak tady máte krásný první číslo, který si můžete nechat podepsat. A když jsme u těch variantů, tak právě bylo oznámeno, že Fantastická čtyřka bude mít další varianty. A nebude to 5, ani 10, ale rovnou 20 variantů. Paráda, máme co sbírat. A to se vyplatí. Ale jedno pozitivum to má, protože tyhle ty varianty budou napříč různýma sériema. A vlastně, když to ohlašovali, tak ohlásili, že jeden z těch variantů bude k sérii Hunt for Wolverine Dead Ends. Vy už víte, my jsme tady ohlašovali, že bude minisérka Hunt for kde se má vlastně Wolverine vrátit do Marvel Univerza, že k tomu budou další 4 minisérie. A tady je právě pátá taková vedlejší miniřada, bude se jmenovat Dead Ends. A nevíme, jestli to bude one shot, jestli to bude minisérie, to se dozvíme asi časem, dejte tomu měsíc, dva. Rozfrčil se nám Predator. Vyšel nový teaser na Predátora a zároveň Dark Horse oznámil, že budou pokračovat The Hunters 2, což je takový sequel k loňskému Hunters. A aby to nebylo málo, tak oznámili, že dokonce vydají i nějaký... Nějaký starý věci, no. Essential Comics Volume 1 a v tom budou právě starý věci, které čerpají právě z prvního Predátora. No, musíš to podojit, že to bude sypat, ale přesně ty vole, ten trailer, já ti nevím. A kdyby náhodou někdo si říkal, já jsem měl radši ty Alieny, tak rovnou vydají i Essentials pro Alieny. To bude taky. Takže dokud to sype, tak to musí dojít. Přesně tak. No a je tady vaše oblíbená rubrika Novinky z českých luhů a hájů. O víkendu proběhne Anime Fest v Brně prej a vy už to teda budete mít jako minulost, jo? My to máme jako budoucnost a na Anime Festu se totiž bude naživo hlasovat o tom, kterou sérii vydá krev jako další. A bude se hlasovat mezi Promised Neverland, bude se to překládat asi jako zaslíbená země nezemě versus Berserk. Tady se bude asi překládat jako Berserk. Mohl by, to se nabízí, ale já myslím, že amatérský divoký muž, zuřivý muž. Amatérský český překladatelé z komiksového podhoubí by určitě vymysleli něco, co by líp sedělo do pusy. Každopádně bude to zajímavý a já držím palce teda Promised Neverlandu, protože to je jedna ze dvou mang, který jsem v životě čet a líbilo se mi to, ale slyšel jsem, že ten Berserk je favorit. Takže Promised Neverland je hodně promising. Ale investigativní žurnalisti komiksových novin neváhali a začali zjišťovat, co se stane ze sérií, která nevyhraje. A položili jsme dotěrný dotaz a bylo nám řečeno, že nakladatelství krev nevylučuje, že ta série, která prohraje, tady někdy v budoucnu jde. Takže uvidíme, třeba se dočkáme časem i obou. Tak a máme tu čtenářský deník. Jakube, co jsi chtěl přečíst ty? Já jsem si přečet tady Death Vigil od Štěpana Sejče. A co jsi ty? To je náhoda, já jsem taky četl Death Vigil od Štěpana Sejče. A jak se Vigil líbilo, Vašku? Hele, já jsem k tomu byl trošku skeptický, ale opravdu se mi líbila ta kresba. To je super. Sejč je prostě fakt šikovnej. A musím říct, že můj pocit z toho je takový, že první třetina je trošičku jak když máš takovou tu osobní listinu k dračáku, vykládáš o tom charakteru, jak se tam jako budou ta síla. Pak je to takový trošičku jako přátelé, ale pak se to fakt jako rozjede, takže k tomu konci, jak jsem
průběhu ochládl trošku, tak ten konec fakt jako vzal a říkal jsem si, to je jako fajn, a kdyby to pokračovalo, jako, že možná někdy bude, tak bych si přečetl další. Jak se to líbilo tobě? Hele, mně to přišlo fajn. Je to prostě nějaký fantasy, urban fantasy, by se dalo říct. Kde vlastně existuje nějaký řád, já jsem teďka strašně špatný na jména, nějaký řád nějakých, nebo tým jakýchsi strážců smrti, který vlastně bojou proti nekromantům. Tak vlastně stráží život svým způsobem. Tak, a jsou to vlastně lidi, kteří umřeli, tak Smrtka se vezme do toho týmu. Smrtka tady je ta hezká blondýna Bernadette. A vlastně točí se to kolem té hlavní hrdinky Clary, kterou právě zabije. No ne, to je tam hlavní hrdinka, někdo ji zabije, nebudu dál spoilovat. A tím ale se stane právě členkou toho týmu. Přesně tak. A jak jsi říkal, dlouho se tam vlastně seznamujeme s těma postavama, což je trošičku zdlouhavý. Možná by těch postav tam mohlo být třeba o dvě míň, některý mi tam přišli trochu zbytečný, ale hodně to ocením, myslím si, fanoušci nějakých jako onlineovek, ať už já nevím, Warcraftu, protože je tam hodně na to narážek, jedna postava je tam vyložená, no dvě postavy jsou tam vyloženě takový, který to hrajou. Ale bavil jsem se u toho, a co hrozně jako na té Šejčově kresbě je skvělý, že on umí perfektně mimiku, umí nakreslit hezký holky a fakt jako s tou mimikou si vyhraje, že aniž by člověk jakoby se zaměřoval nějak na ten text, tak z toho, jak on nakreslí ty postavy, dokáže jako skvěle poznat ty emoce, tu atmosféru, což je velký plus, no je to nejsou taky gumový ksicht. To je pravda, já si tam pamatuju nějakou scénu, kde prostě ta Smrtka tam mění pár výrazů skrz ten děj a je to fakt jako perfektně zachycený, prostě ty jemné niance, úplně ten čtenář z toho prostě vidí tu změnu těch pocitů a ten vnitřní nějaký boj v ní, což jo, je úplně krásný, je to fakt jako ta mimika krásně. Je to našláplý akcí, minimálně ta druhá polovina, ten start je jako vlažnější a musím říct, že se jako nedivím, že se to v originále moc neprodávalo, že vlastně vyšlo těch 8 čísel, dalo se to k ledu, protože ten start je vlažnější, ale jinak pak se to pěkně rozjede a mně se to líbilo, mě to udělalo velkou radost a jsem rád, že takováhle věc vůbec tady vyšla. Vydává to White Wolf Barrow, což je vlastně první jejich takovýhle počin. Vy možná znáte knihkupecí, tyjo, teďka to řeknu, že blbě, Lupus Libris, myslím nějak tak, který se specializují právě na artbooky, ale tohle je jakoby jejich první autorský překlad, takže já jim určitě držím palce v dalších věcech. Hold, Shade v tom zatím nepokračuje, doufejme, že se dočkáme jak v originále, tak pak posléze v češtině pokračování, protože tohle určitě za to stojí. Ale ten book je udělaný tak jako dobře a ten konec je takový jak otevřený, tak i uspokojivý, že to funguje jako celek, že člověk tak, se nemusí říct, já prostě chci ty další prostě knížky, chtěl bych, ale prostě není to žádný, že bys měl prostě ten nedostatek, že nevíš, co bude dál. Takhle, jak by řekl Vojta, není to jako Liberty Meadows třeba. Takže Dead Vigil prostě paráda, je to vtipný, hodně se tam hláškuje, je to akční, lehce hororový, velmi krásně nakreslený. Tak a máme tu cover týdne. Aha, kdo vyhrál cover týdne? Jaká sračka podle mě zase. Je to Batwoman číslo 15 od Dana Penouzna. No a to je všechno, tak jo, tak se mějte, 50. party noviny končí. Tak příště. Ahoj. Are you listening? Damn. Zkrátka, v sobotu probíhá Anime Fest. Je to v Brně asi, nebo někde tam, já nevím. Kde to je? Je to v Brně? To je jak v Londýně.